Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání. Dnes tady máme zajímavé téma elixíru, který je československý výrobek a jedná se vlastně o takový zajímavý elixír, který má v sobě výtažky z vzácných hub a také dobré chutné medíky. A já už tedy vítám v našem vysílání Daniela a Josefa. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. V podstatě před několika lety byla našemu kamarádovi a vynálezci diagnostikována rakovina, konkrétně rakovina ledvin, po slovensky obličky. Náš kamarád podstoupil klasickou léčbu, prošel nějakým ozařováním, chemoterapií a počase se mu vlastně ta rakovina vrátila. Vrátila se mu bohužel v plné síle, měl metastáze na kostích, dokonce měl i tři nádory na mozku a poté, co si vlastně nechal jeden nádor odoperovat, tak si řekl stop s klasickou medicínou a začal se věnovat alternativní medicíně, konkrétně východní medicíně nebo čínské medicíně a zjistil jednu důležitou věc, že příroda si dokáže poradit sama s rakovinou, a to konkrétně přes takzvaný dřevokazní houby. Konkrétně například třeba reishi nebo chaga. Tyhle ty houby jsou velmi známé, využívají se více jak 2000 let v čínské medicíně. Tyhle ty houby v podstatě posilují imunitní systém a důležité je, že i zvyšují aktivitu takzvaných NK buněk. Tyhle ty NK buňky, je to vlastně druh bílých krvinek, který má dneska každý, je to zhruba 12%, a považují se tyto NK buňky za takzvanou první obranou linii těla, čili tato buňka dokáže rozpoznat, když to řeknu laicky, co do těla nepatří a co jo, a systematicky dokáže zničit třeba nádorový onemocnění nebo buňku, která je virem napadená. Proto tyto NK buňky jsou velmi důležitý a tím, že třeba některý onkologický pacienti podstupují už nějakou léčbu, radioléčbu, tak tím vlastně oni přichází o tu svoji přirozenou imunitu a snižuje se vlastně i aktivita těch NK buněk a potom třeba vznikají metastáze. Jo? Ty dřevokazné houby mají velmi silnou buněčnou stěnu, proto když ten Juraj začal vlastně vyrábět ty extrakty, tak tomu musel použít speciální technologie, jako je macerování, luhování a tak dále. Čili když to řeknu laicky, když třeba by člověk šel do lesa a tam si třeba nějakou tu houbu našel, ať je to chaga nebo reishi, a řekl si, že si z toho třeba udělá čaj, jo, že tu houbu usuší, nastrouhá a vypije to, tak to v podstatě nemá žádný účinek. Jo, díky právě té silné buněční stěně. Takže Juraj se to naučil, začal to zkoumat a zhruba po 3 měsících se sám vyléčil z rakoviny. Já jsem si dneska poslouchala to super video s panem Michálkem a on je velký sandista, je to architekt a inženýr a vlastně se k tomu dostal skrze tu svoji nemoc a právě říkal, že jsou to choroše, to jsou choroše, já tomu říkám choroše, říkal ten pan, takže já jsem si to našla, vlastně všichni známe choroše, dovedeme si to představit, oni vlastně rozkládají to dřevo, které už je určené k tomu, aby se recyklovalo v té přírodě a to je právě ten super princip, to je skvělý, ale ono to není jenom o těch houbách, ale je to i o tom medíku, takže zase vám vracím slovo, přátelé, a můžete opovídat vlastně i o těch dalších atributech. Jinak, než tady začne můj kolega, jak jste řekla, Ávo, dobře, tak já jsem ten příběh řekl hodně stručně, ale celý ten autentický příběh toho Juraje je u nás na webu. Je tam zkrácená verze, má zhruba 25 minut, takže se to můžou potom posluchači v klidu pustit. A mluví tam přímo ten sám Juraj, autor toho vynálezu. Tak, to je přesně tak. Jedná se o dřevokazní houby. Ta dřevokazná houba, někteří říkají, že mají svoji inteligenci dřevokazní houby, ale když to vemu kolem a kolem, tak tato houba vlastně roste jenom na umírajících stromech, že jo?
A kouzelná je v tom, že právě dokáže vytáhnout energie z toho stromu, který mu ještě zbývají. A my ty energie dokážeme z té houby účinně dostat. A tyhle energie mícháme do našich medíků. Ale na začátku celého tohohle z toho projektu byl extrakt v podobě kapek. Jo? Juraj dokázal dát dohromady seznam různých dřevokazních hub, z nich dokázal tyhle z ty energie dostat a v podobě kapek je začal užívat. Tím se i vyléčil. Vyléčil se dokonce za 3 měsíce, jo? Což je něco jako úžasného. Ale ty kapky skrývaly jednu obrovskou nevýhodu. A to tu, že začaly ztrácet účinnost poměrně rychle vlastně po vytvoření. Do týdne začaly ztrácet účinnost, do 3 týdnů byly absolutně neúčinní. Takže se začala řešit otázka vlastně, co s tím udělat, protože vždycky Jurajovo přání bylo dostávat vlastně tyhle léčivé látky mezi lidi a začít uzdravovat lidi. Jo. Tak stáli jsme v podstatě všichni před otázkou, jak vlastně takhle skvělý kapky zakonzervovat a v čem. A říkali jsme, že vlastně jediná věc, jak to můžeme zakonzervovat, jsou buď chemická Ečka, tím pádem ale už bychom ztratili nějaký status bioproduktu, že jo, po čem my jsme šli, a nebo naopak alkohol, ale tam zase to bylo kontraproduktivní, protože ty kapky ztrácely účinnost v alkoholu. Takže ta otázka se zdála být neřešitelná. Shodou okolností tenkrát Juraj koukal na dokument o egyptských pyramidách, kde vlastně archeologové otevřeli kopku 3000 let starou a co v ní nenašli? Med. Ten měl teda už kamenný stav, byl totálně kamenný. Když ho vzali do laboratoře a rozpustili ho, tak zjistili, že je daleko kvalitnější než dnešní med, který si normálně můžeme koupit na pultech v obchoďáku. Takže takhle vlastně vznikla celá ta myšlenka, jak uchovávat ty naše účinné látky z těch dřevokazních hub, který dostáváme vlastně v nějakém biomateriálu. Co se ukázalo později, s čím nikdo nepočítal, tak vlastně kvalitní med smíchaný s našema houbama umocňuje i účinek jednotlivých těch hub. Egypťani už věřili, že se včely zrodily z boha slunce prostřednictvím slz, které ronil. To je jako naprosto skvělý citát. Med je od nepaměti považován za pokrm bohů, prostředek mládí, moudrosti a nesmrtelnosti, což taky jako musíme dneska už souhlasit s kolegou, že za dobu, co užíváme tyhle produkty, jsme s nima zajedno. A med sám o sobě, pokud je kvalitní, teda působí proti mikrobům a podporuje regeneraci buněk v těle. Myslím si, že Egypťani prostě věděli daleko víc věcí, než my dneska víme, že jo, od pyramid počínaje přes nějaký operace konče, takže pokud pro ně byl med stěžejní nějakým pokrmem, tak myslím si, že pro nás by měl být taky. Takže sled těchhle z těch událostí, který jsem vám teď řekl, vlastně nás ved k tomu, že budeme konzervovat ty naše účinné látky v medu. A proto vám je teď přinášíme a nabízíme k volnému prodeji. Super, super. A já bych ještě doplnila v tom Egyptě, protože to naše diváky velice zajímá, že se traduje, že dokonce Kleopatra se v medu koupala. A další věc, jak jsem dneska zkoumala na internetu, že to je docela oblíbená věc, že se nachází v mnoha těch egyptských vlastně hrobkách a ty nádoby s tím medem jako taková obětina, že vlastně to dávali těm svým příbuzným na cestu do toho podsvětí. A na mnoha místech v Egyptě jsou ty hieroglyfy, které odkazují na včelaření a na vlastně ty techniky, jak ten med získávat, takže oni byli dost velký odborníci. A tady se dostáváme k jedné super věci, že zatímco některé třeba léky, čím hnusnější a horší jsou, tak tím lépe léčí, tak v tomhletom případě vlastně ten medík je jako úplně normální medík, ty výtažky tam nejsou vůbec cítit a rozhodně se nedá říct, že to je jako nějaký rybí tuk nebo něco takového, že to je super,
Já to tady mám totiž už zrovna v tom čaji, tu lžičku jsem si dala těsně před vysíláním, ale důležité je, že potřeba používat, jak jsem si taky načetla u vás na stránkách, nesmí to být kovová lžička, musí být buď keramická nebo plastová, ale vy k tomu tu lžičku i dáváte, že jo? Takže můžeme klidně pokračovat, jestli k tomu máte ještě něco dalšího a bychom se pohnuli třeba ještě i k těm dalším, nejenom těm houbám, ale i k těm bylinám, co vlastně se do toho přidává. Jenom doplním, že ten extrakt v podstatě z těch dřevokazních hub, který vyrábíme, který je vlastně to gro, jo, med je super, med je konzervant, samotný med má léčivý schopnosti, ale především jde o ten extrakt, který do toho medu dáváme, tak jenom chci dodat, že všechny ty houby, v podstatě ty ingredience, jako je chaga, reishi, hlíva ústřičná, houby shiitake a tak dále, tak jsou ručně sbíraný a jsou sbíraný jak na slovenský, jak ve slovenských, tak v českých lesích. Jo, protože dneska se spoustu hub třeba průmyslově vyrábí ve skleníkách, ale ty houby, které my dáváme do těch medů, tak jsou skutečně ručně sbíraný z těch stromů. Jo? My jsme minulý rok nechali ten med certifikovat. Máme ho certifikovaný pod Státním zdravotním ústavem. Ten med prošel nějakýma testama, jako na těžký kovy, toxické látky, aromatické látky, chloranfenikl třeba, to je látka, která se používá jako antibiotikum ke včelám, nebo možná používala. Testovali jsme to i na tujon. V podstatě tujon je látka, která je obsažená třeba v tom pelinku a ona ve vyšším množství může být třeba halucinogenní. Takže všechny parametry splňujeme a máme, jak se říká, razítko od Státního zdravotního ústavu. Jo? Což znamená, že vlastně užívání našich produktů je absolutně bezpečné. Už jsou tady dotazy, kde se to dá koupit. Už lidé chtějí zakupovat, takže přátelé, já vám teď dávám do chatu už odkaz. Medy můžete zakoupit a je tam odkaz kde, ale dobrý je to, že tady na tomhle odkazu budete mít možnost je koupit o 100 korun levnějc, než je oficiální cena, a o 3,5 euro. A jinak, ale co je důležité, je, že se to distribuuje všude po celé Evropské unii, nejenom tady v Čechách, ale samozřejmě na Slovensko, protože je to československý produkt. Žádná Čína, žádná Amerika, nic takového, žádný Peru. Je to tady vyrobený a tady vymyšlený. Takže to je pro mě nesmírně důležitý už z toho důvodu, že vlastně taky se dává práce tady nám, lidičkám tady v Čechách. A na Slovensku samozřejmě. Takže přátelé, kdo chce, tak můžete v chatu, už je tam objednávkový formulář. Takže kde je zakoupit a jak jsme si řekli, já jenom potvrdím, že u nás na webu stojí každý produkt, o kterým si tady budeme povídat, 2000 bez 3 korun a jen teda v rámci tohohle videa jsme poskytli vašim divákům slevu ve výši 100 korun a tu získáte právě kliknutím na ten objednávkový link pod videem. Potom teda bych tady chtěl reagovat, my jsme si až teď přepli vlastně komentáře od vašich diváků a čtu tady dotaz, jestli je vlastně výrobek náš vhodný pro cukrovkáře. Ano, je, ale je tam specifický druh toho užívání, který si řekneme na konci tohohle videa. Potom tady jsem četl někde komentář, že jestli uchováváme vlastně ty naše účinné látky z těch houbiček a z bylinek, jestli uchováváme v biomedu, odpověď je ano. Užíváme pouze biomed a máme tam prostě nějaký metody, jak ho posuzujeme, plus certifikáty, který nám musí výrobce doložit, aby my jsme vlastně ty medíky k vám do domácností dostali. Pokud nám neprojde tímhle s tím přísným sítem, tak ten med vůbec neužíváme. Jo? Nepoužíváme. A tím se dostáváme teda k našim produktům. Ještě tamhle vidím označenou otázku, potřebuji, jestli to můžou děti. Ano, mohou to děti od 3 let věku. Jediný, kdo nemůže užívat naši produkty, jsou těhotné ženy. Nemůžou to děti do 3 let teda a neměly by to užívat ženy, které kojí. Jo?
Takže to je jediný omezení. Co se to zdravotního hlediska týče, tak neměl by to užívat nikdo, kdo je alergický na látky, které vlastně obsahují ty naše produkty, a neměl by to užívat nikdo, kdo má třeba alergii na med, jo, na včelí produkty. Pokud teda už můžeme přejít k těm produktům, tak naše stěžejní produkty jsou dva. Je to teda detox, ten je v takhle malý krabičce, je to 200 ml sklenička. Jo? Je to 200 ml sklenička a slouží k detoxikaci organismu od parazitů a bakterií. Jo? Obsahuje peliněk pravý, což je velmi silný antioxidant, a užívá se vlastně v režimu 14-28-14. Co to je za režim, si řekneme později. Druhý produkt je Elix. Tohle je konkrétně Elix Bio. To už je teda 900 ml sklenice. Vypadá tak, jak jste Ávo ukazovala vlastně před chvilkou. Vypadá takhle. A to je směs dřevokazních hub, už zakonzervovaná medu, a slouží vlastně slouží jako bojovník na virový a genetický úrovni. To znamená, detoxem vy zbavíte tělo parazitů a bakterií, já říkám, hrubě uklidíte v těle, a Elixem vlastně, který už obsahuje ty dřevokazní houbičky, dopilujete tu jemnou práci v těle, která je teda na té virový a genetický bázi. Třetí produkt, který jsme udělali vlastně před Vánocema, je tenhle. Vypadá vlastně stejně jako tohle. Je to taky 900 gramová sklenice, jmenuje se Elix Cardio. A ten teda zase, máme tam všechny ty věci jako v Elixu Bio, to znamená všechny ty dřevokazní houbičky, ale je obohacená o výtažky z takzvaného zavíječe voskovýho, který je škůdce vlastně v těch úlech, pokud můžete si vygooglit, co to je zač. A ten má teda blahodárný kardiovaskulární účinky, jo. Což znamená, že optimalizuje krevní tlak, cévní systém a rehabilituje poinfarktové stavy. To je teda k těm produktům. Než si řekneme jejich užívání a přejdeme postupně vlastně k referencím od našich zákazníků, na což se asi všichni těší, tak se zeptám, jestli někdo máme nějakou otázku, kterou chceme zodpovědět k tomuhle, anebo jedeme dál. Teď tady žádné dotazy nejsou, ale myslím si, že je docela fajn říct, že skutečně je to vychytaná záležitost, protože v tom detoxu je tady ten peliněk, a já jsem si poslouchala to video teda s tím panem Michalkem, a on právě hovořil o tom, že to je velice mocná bylina, a i z takového jaksi magického pohledu je peliněk tady místní, možná nejsilnější bylina, která se dávala naprosto všude i za doby, kdy už tady vládlo třeba křesťanství, a třeba na svatého Jána se natrhalo kvantum a dávalo se toho pelinku a dávalo se třeba pod stůl té rodiny jako nějaký odpuzovač jednak parazitu, ale jednak i třeba nějak negativní energie a takhle. Takže to je něco, co tady má velkou tradici, ale také ve Francii, kde se z toho vyrábí absint, a někteří malíři nám známí právě užívali absint a měli pak z toho velké představy a měli krásné obrazy, ale samozřejmě v tomto množství, který je v tom medu, tak to je naprosto bezpečné množství, takže tak. Ale je to prostě, z toho se vyrábí absint, taky taková zajímavost. Tak pojďme dál. Právě díky tomu pelinku máme ten režim 14 dní užívat, 28 dní pauza a zase 14 dní užívat. A je to právě díky tomu tujonu, který jsem zmínil na začátku, na který jsme to vlastně testovali, ten detox. A zjišťovali jsme, aby právě nebyl halucinogenní. Takže nemusí mít posluchači strach, že když si dají detox, že by měli nějaký halucinace nebo nějaký stavy třeba po absintu, jaký třeba bývají. Je to zcela bezpečný a proto máme ten režim 14 dní detox, zhruba měsíc pauzu a zase 14 dní detox. V tom detoxu jsou v podstatě dvě 14 denní dávky, to znamená,
když člověk začne ten detox jíst, je to počítání vlastně na kávové lžičky, tak by vlastně tu druhou fázi těch 14 dní by měl vlastně ten detox dobrat. Jo? Jinak ten Elix má 900 gramů a tam je zhruba 100 dávek. Jo? Takže dá se říct, že ten Elix vydrží zhruba 3 měsíce. Jo? Ano, denní dávka je jedna lžička. Tady já jenom zase čtu ty komenty. Ano, jedna sklenička stojí 2000, ale když se to rozpočítá, tak vlastně jedna dávka denní je 20 korun. Takže si myslím, že ve finále je to zase až tak drahý. A ještě jednou zdůrazňuju, že nejde úplně o ten med, jako o to složení, který my vlastně do něj mícháme. My ten med užíváme pouze jenom jako konzervant. A tady pan Locman píše, ptá se teda na datum spotřeby. To je to úžasný, že vlastně my máme laboratorně dokázaný, že tím, že jsme vlastně ten až tak jako brzo vlastně vyprchající extrakt, že jo, který za tři týdny vlastně už neměl žádný účinky, tak konzervací vlastně v tom biomedu jsme prodloužili laboratorně dobu spotřeby na 10 let. Na etiketách garantujeme 2 roky od plnění lahviček. Jo. Potom teda k tomu užívání. U všech produktů se vlastně užívá jedna lžička denně. Doporučujeme, protože primárně ty naše produkty vznikly pro onko zákazníky, tak doporučujeme pro onko zákazníky popíjet třeba v kombuše, která teda znásobuje dalece účinky těch našich dřevokazních hub. Pokud není možnost přísunu kombuchy, tak doporučujeme zelený čaj, zase nekupovat úplně nejlevnější z Kauflandu, ale nakoupit třeba nějaký sypanej z lékárny, ten vlastně si nechat uvařit. A důležitá věc, tak jak vlastně jsme si říkali, že nesmíme sahat do těch lahviček kovovou lžičkou, buď musíme použít teda dřevěnou, kterou my k tomu dáváme, nebo nějakou keramickou, jako jste ukazovala vy, Avo. Tak by se to mělo dávat do čaje, který má vyšší teplotu jak 40 stupňů, takže do vlažního. Přesně tak, takže doporučujeme těm zákazníkům večer si uvařit vlastně čaj, nechat si ho vylůhovat přes noc a při pokojové teplotě vlastně ho ráno beru a rozmíchávám v něm ten med. Teploty na 40 stupňů znovu ničí ty naše účinné látky toho extraktu. A co se týče ta detoxu, tak ten se užívá, doporučujeme detoxikační, jenom když děláme detoxikační kůru, tu doporučujeme udělat 2x za rok. Vždycky, když začnu brát detox, tak musím pobírat vlastně nebo užívat v režimu 14-28-14, to už říkal kolega, že vlastně 28-denní pauza se dělá z toho důvodu, že tam přimícháváme peliněk a pro někoho slabšího by mohl být halucinogenní. Máme teda obchodníky v týmu už, který se tím doslova zkusili předávkovat, takový experimentátoři s podpůrnýma látkama, když to tak řeknu, nic se nestalo, takže a vlastně za náš prodej se taky žádnému našemu zákazníkovi nic nestalo, že by měl halucinace, takže je to opravdu jenom na popud toho, aby jsme splnili přání vlastně zdravotního ústavu. Pobírá se to různě pro 3 druhy zákazníků rozlišujeme. Rozlišujeme ty, co vlastně pobírají preventivně. To jsou zdraví lidi, kteří předcházejí samozřejmě nemocem. Ty berou detox 14 dní, potom přechází ve 28-denní pauze na Elix, pak se vrací zpátky na 14 dní k detoxu a pak užívají Elix po dobu, než udělají vlastně další detoxikační kůru. Tohle to řešení za mě teda musím říct, že je velmi zajímavý, protože opravdu dokážete předcházet nemocem. Ty medíky vám tak
posílí tu imunitu přirozenou v těle, že vy pak můžete pobíhat kdekoliv a jste opravdu proti těm virům imunní. Potom teda, to jsme si řekli u zdravých lidí, kteří užívají preventivně. Potom další skupinu tvoří nemocní lidé. Neříkáme dneska už jenom onkozákazníci, protože za naší praxi krátkou už jsme poznali spousty zákazníků, kteří tím řešili i jiný nemoce vážný, jako je roztroušená skleróza a tak dál. Nechci jako to tady rozebírat. Nějaký chorobopisy, kdyby vás zajímaly reference našich zákazníků, tak na našem webu je najdete. Takže druhou skupinu tvoří vlastně vážně nemocní lidé, kterým doporučujeme detox i Elix začít souběžně. Důležitá věc, kterou jsem u preventivní skupiny nezmínil, je ta, že vlastně pokud užívám ty přípravky preventivně, můžu si je ráno rozmíchat v čaji, doporučuju 0,3 litru ke snídani a vypít najednou a celý den mám klid. Pokud jde o nemocnou skupinu lidí, tak ty musíš vždycky popíjet. Tím popíjením vlastně dostávají ty účinné látky během dne do těla postupně a dokážou ty naše produkty vlastně počas dne s nějakým problémem, který v těle je, bojovat vlastně po delší čas. Jo. Než když si to takovýhle člověk vypije najednou, tak v té křivce vyletí na nějakou hodnotu a když už si potom nedá, že jo, protože denní dávka je jedna kávová lžička, tak v tom grafu začne padat velmi rychle dolů. Za chvíli už v sobě ty účinné látky nemá vůbec a je to takový jakože kontraproduktivní. Takže určitě vždycky popíjet a začínají oba produkty najednou, kdy detoxy míchají půllitrovým třeba čaji, budeme říkat, půllitrovým čaji popíjí do oběda po douškách tak, aby první doušek vlastně vypili ke snídani, poslední doušek před obědem dají si v oběd, po obědě si rozmíchají Elix a do večera vlastně po douškách popíjí Elix. Ale zase detox v režimu 14-28-14. Takže prvních 14 dní mají tenhle ten režim, pak 28 dní mají pauzu. V téhle pauze popíjí od rána do večera Elix. Tam je potřeba si dát nebo se naučit to popíjení, protože půllitrový nápoj, který musím popíjet počas celého dne, není úplně jednoduchý odhadnout, takže naučit se vlastně ty doušky, jaký doušky polikat, aby vlastně první doušek jsem si dal ráno, poslední doušek nejlépe večer před spaním. Pak se vrací zpátky vlastně na ten režim, který začali, to znamená do oběda detox, po obědě Elix. To je teda druhá skupina lidí a poslední skupinou, kterou my rozlišujeme, jsou právě cukrovkáři. Cukrovkář nikdy nesmí užít lžičku, že by si nabral lžičku medu a spolknul jí. Takže cukrovkář může užívat naše výrobky, ale vždycky buď ten nebo ten a vždycky popíjet počas celého dne. Jo. Máme dneska už zpětnou vazbu od našich zákazníků, že dokonce snižujeme i cukr v krvi, což je zajímavý. Takže to je asi takhle všechno. Jinak teda řekl jsem, že detox dvakrát do roka doporučujeme. Samozřejmě, když se někdo cítí na víc detoxů, může udělat víc detoxů. U detoxu a u nemocné skupiny lidí už máme zpětnou vazbu tu, že vlastně v prvních dnech tím, jak je silný ten antioxidant a lidi to začnou popíjet, dostávat vlastně do těla postupně, může se vlastně v té jejich nemoci přitížit prvních 5-6 dní. Ale je potřeba to vydržet, protože pak se ten zdravotní stav začne rapidně zlepšovat. Ale první u 80% našich nemocných zákazníků máme zpětnou vazbu takovou, že prvních 5 dní je pro ně kolikrát i jako procházka ohněm. Jo. Ale ti, co to vydrží, tak prostě potom už se ten zdravotní stav zlepšuje. Co se týče Elixu, tak je potřeba Elix už užívat v podstatě stále minimálně u té nemocní skupiny. S tím, že doporučujeme udělat přestávku.
po prvním roce užívání elixu týden, po 2 letech 2 týdny, po 3 týdny a takhle se to stupňuje. Tak podívejme se ještě na to, co nám tady diváci píšou, protože už tady máme reference. Už tady máme reference o těch, který to je teda úplně fantastický. Tak si to tady ukážeme na zobrazovací platformě. Krásný večer. 5letá prekance, róza pryč, arytmie taky pryč. Už jsem psal vzkaz pořadu s Andrejou. Doporučuji všem onkopacientům kluci, velmi upřímně děkuji, píše pan Emanuel. To já jenom jsem k tomu chtěl říct, že tohle je pro nás strašně jakoby seberealizující, když vlastně ty zákazníci nám volají zpátky a říkají nám vlastně ty jejich příběhy, který s naší pomocí vlastně vyřešili. Je to, nevím, jak to popsat, ale asi všichni diváci si ví, o čem mluvím. Je to úžasný pocit. Na to, že jsme ten projekt spustili v říjnu minulého roku, takže dá se říct, že máme za sebou nějaký 4 měsíce prodejů s našima produktama, tak ty reference nám přibývají. A myslím, že se ještě nestalo, že by byla nějaká reference negativní. My ty reference máme tady pro vás připravený. Jsou to reální příběhy lidí a myslím si, že to bude velmi zajímavý. Jsou tady také nějaké dotazy, které ale jsou už velmi specifické na různé nemoci, co kdo má. A já bych se přikláněla skoro k tomu, že třeba tohle konzultovat se svým lékařem, protože my vůbec netušíme vlastně, co ten člověk má za indikaci, takže to bych nerozebírala, protože my tady nemůžeme fakt jako radit, a můžu tohle, když beru tyhle léky, jako to vám opravdu tady nemůžeme říkat a to si myslím, že by bylo i jako nefér. Ale ty cukrovkáře jsme vyřešili, to je jako myslím docela početná skupina a můžeme tedy pokračovat dále. Já ještě bych možná přečetla, že tedy v tom detoxu je také kurkuma a také černý pepř a také extrakt vlastně z černého bezu, který je také velmi čaromocná bylina, protože si říká před heřmánkem vlastně smekni, před bezinkou klekni. Takže opět je to místní záležitost a opět velmi tady etablovaná rostlina. Poslední věc k tomuto tématu, tak ten produkt, nebo ty naše zázrační extrakty, jsou klasifikovaný jako potravní doplňky. Jo? Není to léčivo. Musíme k tomu furt přistupovat, že ani my dva nejsme lékaři. Já jsem tady řekl, že jsme začali v říjnu minulý rok, ale ten produkt je vyzkoušený už mnohem déle. Jo, ten Juraj v podstatě, když se uzdravil z té svojí vážné nemoci díky tomu extraktu zdravokazných hub, tak to bylo někdy v roce 2015. Jo, a on to nabízel, nebo jak bych to řekl, On uzdroval i jiný jakoby onkologický pacienty ve svém okolí, ale dělal to jenom jakoby přes svý známý. Jo? My tím, že jsme získali vlastně potvrzení ze Státního zdravotního ústavu, na který jsme čekali, tak jsme to oficiálně teprve od října minulého roku, ale ten produkt má historii mnohem delší než 4 měsíce. Tak ono hlavně v těch začátcích se vůbec neuvažovalo o tom, že se to někdy bude prodávat, že jo? Tam šlo o to, že vlastně Juraj řešil svůj problém, který vyřešil, jenomže se to rozkřiklo tak neskutečným způsobem, že se zvyšoval tlak vlastně na dodávky, ale zadarmo to prostě dělat nikdo nemůže, takže aby jsme mohli pokrýt takhle velkou poptávku, jako dneska máme, tak jsme museli vlastně zlegalizovat v první řadě papíry, že jo, a v druhé řadě jsme museli připravit nějakou výrobu, že jo, a distribuci, takže nic levného to fakt není. A díky tomu je ta cena taková, jaká je. Jo. Myslím si za mě, že nijak vysoká není. Kdo neinvestuje 20 korun do svého zdraví denně. Jo. Myslím si, že to může vyzkoušet každý a uvidí. Jo. Takhle asi ta 20 koruna nikoho nezabije na to, aby si to mohl vyzkoušet. Potom teda tady jsem čet někoho, že jestli to může brát, když má léky na tlak a na ředění krve. Máme zákazníky, kteří měli problém s tlakem,
užívali kardio a užívali to způsobem takovým, že samozřejmě ze začátku ty prášky vynechat nemůžou. Ale k tomu začali užívat ty naše medíky a když zjistili, že vlastně se jim to nějakým způsobem řeší, tak postupně ty prášky začaly vynechávat, dneska už je vůbec neberou. A pak jsem tady čet někoho na exémy a kožní problémy. Je zajímavý, že reference vlastně na kožní problémy se nám hromadí. Jo. Dokonce i zlepšená lupenka, která vlastně je dost prevíč, jo, ani jen tak na ní nic nefunguje, tak dokonce jedna naše obchodnice si mazala ty exémy, přímo mazala jakoby našema medama a má lepší výsledky. Jo. Takže já bych teda přečet nějaký recenze, který jsem vybral. Jejich daleko míň, než tady kolega říkal, ale zkusíme si teda něco přečíst. Tak paní Jana třeba nám napsala, že detox v kombinaci s kombuchou mě zbavil chronické zácpy. Zatím jsem velmi spokojená, právě přecházím na Elix a doufám, že se obtíže nevrátí. Paní Lucie nám napsala, přestalo mi dlouhodobé krvácení, bolesti a dlouhotrvající menstruace, jsem spokojená. Produkty stále užívám a doufám, že mě zcela uzdraví. Děkuji, že mohu tyto produkty užívat. Paní Zuzana, užívání Elixu mi odstranilo bolesti, kterými jsem trpěla. Mám revmatoidní artritidu, s produktem jsem spokojená a čekám na vyjádření revmatologa v únoru. Ty reference máme obrovsky jakoby mladý, když vememe to, že vlastně v říjnu jsme začali někdy nějakým způsobem propagovat a v lednu už máme od těchhle z těch lidí, kterých jsme zásobovali našima medíkama v říjnu, už máme tyhle ty reference, tak je to si myslím úžasná věc. A těším se, až tady budeme vysílat za rok a budeme číst reference za rok od těch našich zákazníků. Paní Lenka nám napsala, maminka měla pásový opár, ačkoliv nemá ráda houby, tento produkt jí chutná, takže super. Jsme velice spokojeni, velice chutný med, určitě objednáme další, pomáhá nám zlepšovat zdravotní stav a radost do života. Což je taky zajímavý, tady bych se pozastavil, drtivá většina našich zákazníků nám volá, že nejenom, že se jim, jako v podstatě každá reference jak přes kopírák začíná tím, že nejenom, že jim dodává víc energie, ten náš produkt, že cítí jako víc energie, že mají tak ale i tu chuť do života a lepší se velmi významně i psychika. Jo? Nejenom teda u těch, co užívají preventivně, ale především u těch nemocných. Paní Iveta nám píše, pán 80 let, chronická plicní nemoc. Nejprve velké zhoršení stavu, silné zahlenění, kašel, pak postupné dlouhodobé vykašlávání, po týdnu celkové zlepšení, používání detox medu. Velká naděje na zlepšení chronické nemoci. Paní Helena nám píše. Při současné chemoterapii se rapidně zlepšil stav. Minimální nebo žádná nevolnost a horečka bezprostředně po chemoterapii, které před užíváním vašich produktů byly velmi silné. Jsem velmi spokojená, doporučuji každému onkologicky nemocnému pacientovi. Pan Milan píše, léčím se s problémy související s prostatou a močovými cestami. Přípravky Detox i Elix mi pomohly, přípravky užívám zatím cca 2 měsíce, mé problémy jsou menší, ale na komplexnější zhodnocení si počkám, až využiji další dávku Elix, cca dalších 1,5 měsíce. S přípravky Detox a Elix jsem spokojen. Paní Monika nám napsala, Medical Elix jsem darovala jiné osobě trpící na migrény a silnou gastritidu. Začala ho používat teprve před 14 dny, tudíž je ještě brzy na zpětnou vazbu. Používá také detox. První dojmy ale jsou zlepšení, zmírnění bolestí, zvýšení energie. Po týdnu částečné zvýšení žaludečních šťáv a jemný reflux, což jsem zaznamenala i já. Když jsem započala s medem detox, který jsem vzala pro sebe.
Další zpětnou vazbu vypozorujeme následně, shrnu jedním slovem, věřím mu, děkujeme vám. Pan Jiří, byla mi diagnostikována rakovina prostaty v počátečním stádiu. Už po 3 týdnech užívání Elix Cardio mi klesla hodnota PSA z 8,1 na 7. Domluvena byla operace prostaty na tento měsíc, ale koupil jsem si rychlotest na PSA, který se mi vyhodnotil po 3 měsících užívání jako negativní. Ještě mi to musí potvrdit doktorka odběrem a závěrečným vyhodnocením, ale podle všeho to vypadá, že jsem se toho opravdu zbavil a nádor zmizel. Na operaci bych v případě potvrzení negativního výsledku nešel. Zázrak přírody. Paní Pája. Než jsem začala mlsat, tak jsem měla zažívací potíže a v listopadu mi na nefrologii po roční kontrole mám sníženou funkci ledviny, našli v těle zánět a zvýšený cholesterol. Poslali mě k obvodnímu na krevní obraz a kontrolu moči, aby zjistili, kde zánět je a léčili ho. Obvodní lékař mě objednal na testy, na které jsem šla asi za 1,5 měsíce. Když jsem si šla pro výsledky, nemohla jsem uvěřit, vše bylo dobré. Zánět nikde a cholesterol v pořádku. I zažívání je lepší, takže musím říct, že jsem s medovým mlsáním velmi spokojená. Anonymní uživatelka. Někteří naši zákazníci si nepřejou vlastně zveřejňovat jejich jména, takže my to absolutně respektujeme. Proto uvádíme u reference anonymní uživatelku. Ještě zatím tak úplně nemohu říci, zda mi med pomohl, ale cítím se určitě lépe. Jsem méně unavená a tlak se mi velice pomalu začíná stabilizovat. Řeším dlouholeté problémy s hypertenzí, což je běh na dlouhou trať, a v tuto chvíli mám za sebou první detox, druhou půlku skleničky začnu užívat po pauze 28 dní příští týden. A Elix Cardiomed užívám momentálně měsíc a je pravda, že problémy se srdcem způsobené hypertenzí se stabilizovaly a pomalu odcházejí. Jako byly například tlaky na hrudi, bušení srdce, vyšší tepová frekvence. S produktem jsem určitě spokojená a pokud to takto půjde dál, tak si určitě hypertenzi a problémy s tím spojené vyléčím já sama. Skvělý. Další anonymní uživatelka nám napsala. Moje kolegyně koupila med své neteři 35 let, matka 2 malých dětí. V roce 2021 agresivní rakovina prsu, podstoupila operace chemoterapie, biologickou léčbu 2x. Stále se jí objevovaly nádorky a nakonec stíny na plicích. Nevěděli si lékaři rady. V září začala užívat med a před dvěma měsíci byla na kontrole a má úžasné výsledky. Žádná rakovina ani stíny na plicích. Pan Josef nám napsal. Dobrý den, chci se s vámi podělit o svoji zkušenost s vašimi produkty Medical Elix. Začátkem prosince loňského roku se sousedům ztratil pejsek. Tohle je recenze o pejskovi. My ještě, to jsme tady nezmínili, vlastně, když jsme začali prodávat, tak hodně lidí nám říkalo, že se může jednat po placebo efekt. My jsme říkali, OK, tak jako pokud placebo efektem vyléčíme někoho z rakoviny, tak jako proč ne, že jo? Ale teď se nám vrací recenze vlastně od pejskařů, kde naši zákazníci léčí i pejsky. A tam se o placebo efektu už nedá vůbec mluvit. Jo. Takže je jasný, že ty naše výrobky fungují. Jenom odbočím, než to dočtu. Uměli bychom na našem profilu YouTube najít, máme tam 2 videa, kde máme rozebranou krev. Máme udělaný rozbor krve, tak jestli můžu poprosit, jestli bychom to zatím našli. A poslední recenze teda o pejskovi. Dobrý den, chci se s vámi podělit o svoji zkušenost s vašimi produkty Medical Elix. Začátkem prosince loňského roku se sousedům ztratil pejsek. Je to kříženec menšího vzrůstu, má 10 roků a váží asi 10 kilo. Už si mysleli, že se nevrátí a pomalu se s ním loučili. Asi po 3 týdnech se pejska podařilo najít přes sociální síť Facebook. Byl ve velmi zuboženém stavu, zrovna v tu dobu
byl sníh a také velké mrazy. Sotva chodil, jak byl slabý a měl velké nafouklé břicho. Hned na druhý den ho odvezli na veterinu a na sonografickém vyšetření se zjistil nádor na játrech a zavodnění těla. Paní veterinářka to viděla, tak maximálně na měsíc života. Už další den začal užívat detoxy Elix a za pár dnů, asi pět, měl břicho úplně splasklé a den za dnem byl lepší a lepší. Včera, 23.1.2023, byl po necelém měsíci na kontrole a paní veterinářka se usmívala. Játra ještě sice nejsou úplně OK, ale psík je veselý, běhá o 106 a pomalu přibírá na váze. Vysazování nějakých léků prostě proti tlaku a naředění krve v žádném případě nedělejte bez konzultace s lékařem. Protože jako když už jednou ty prášky člověk bere, tak tam probíhají takový procesy, že jaksi hurá akce, vysadím, protože beru medy, přátelé, to tady nikdo z nás vám neradí v žádném případě. Třeba se stalo i to, že jedna moje kamarádka brala léky vlastně na schizofrenii a pak najednou prostě přišel okamžik a ona, že to přestane brát a takové věci prostě nejdou dělat samovolně. Potom samozřejmě přišla ataka a pak jí museli nasadit ještě těžší léky, takže určitě konzultovat všechno s lékařem a nedělat takovýhle nějaký srandičky, protože ten tlak najednou vylítne nahoru nebo dolů a to tělo prostě, jak je už zvyklý na nějakou tu dotaci vlastně toho chemického léku, tak potom někdy si těžko s tím poradí. Já bych byla toho daleka, ale znovu říkám, toto je skvělý bojovník proti civilizačním chorobám, ale vždy v souladu se selským rozumem a žádné hurá akce. Já si myslím, že asi se mnou, pánové, souhlasíte. Ano, ano. Tak super, tak pojďme dál v krasojízdě, co jsme chtěli říci ohledně tedy těch videí. Takže já jsem je našla a jdu je tady nainstalovat, abychom je viděli na zobrazovací platformě. Vy můžete zatím k tomu hovořit o té krvi. Nechali jsme si od jednoho našeho obchodního partnera, který už s náma teda taky spolupracuje, udělat rozbor vlastně krve. A já jenom bych poprosil, ano, máme to takhle přesně na našem webu, kdy jestli můžeme pustit to levý video. Mm-hmm. Jo, kdy na videu je vidět, proběhlo to video 1.11.22. Je vidět hlavně krev, kde je lehce zakalená plazma a je tam velké množství bakterií. Můžeme to klidně zastavit někde, jo, ať je to vidět. A je tam velké množství bakterií, právě červené krvinky jsou deformované, takže přenáší málo kyslíku. Jo, tak takovouhle krev musím říct, že já nechci. A na pravém videu vidíme, který bylo pořízený vlastně 2.1.23. Už je vidět, že krevní plazma je čistá, to znamená, že to je 11, 12, to je po dvou měsících užívání, jo? Kde teda je vidět, že krevní plazma je čistá a bez bakterií a že nové červené krvinky se teda rodí už do velmi příjemného prostředí, který právě vytvořil náš detox a Elix, který užívali ty naši obchodníci. Jo. Za dobu užívání, tedy dva měsíce, je to slušný výsledek a v kapce krve nebyly nalezeni paraziti ani bakterie. A to je právě to strašně důležitý. Jo. Že dokážeme už vlastně na té základní úrovni čistit krev. Tak to je všechno k těm videím tedy? To je všechno k těm videím. Super, tak pomalu se dostáváme do konce našeho pořadu. Máme asi 4 minuty do hodinky a možná bychom se ještě podívali, co nám tady píšou naši diváci. Máme tady, a to mě zajímá taky samozřejmě, tak se podíváme. Ráda bych se zeptala, zdali nějaký z medíků pomáhá ke snížení cholesterolu. To už na základě těch referencí jsme ověřili, že funguje. A snižovat váhu. Nadváhu. A zdali mají pánové nějakou zkušenost s medama u autistů? U autistů bohužel zatím zkušenosti žádný nemáme. Přáli bychom si to, protože mohlo by to pomoct jim.
A cholesterol jsme si řekli samozřejmě a snižovat váhu, no, máme takový zákazníky, kteří nám reference právě na snižování váhy posílali. Ale pro nás je tato reference jako dost neověřená, protože samozřejmě snižování váhy je souběžně s nějakým životním stylem, že jo, a taky stravou. Takže nedokážeme říct, pokud si pořídíte naše medíky a díky nim snížíte váhu, pak je to super. A tím, že paní Michaela se ptá, jestli máme zkušenost s autistama, tak zřejmě asi má vedle sebe někoho, kdo má tento problém. Takže pokud vyzkouší ty naše produkty a bude mít nějakou zkušenost, my zatím nemáme, a podělí se s náma, tak budeme určitě rádi. Ale zkušenost zatím nemáme. Tak já jsem si jistá, že v rámci toho detoxu a i třeba toho snížení toho cholesterolu, prostě to tělo se nastartuje a skutečně ten tuk jako pustí. Já věřím tomu, že tady je vlastně ten efekt toho, že když má někdo velkou nadváhu, tak je to většinou proto, že nějaký jeho orgány prostě nefungují dostatečně dobře. A pokud už máme nějaké reference, že se zlepšila třeba činnost jater a podobně, tak bych tomu tu naději určitě dávala, ale naděje tedy samozřejmě není průkazná reference. Tak počkáme si a za pár měsíců třeba to přijde a hlavně to budu testovat na sobě já. Takže já jsem teď ve fázi redukce váhy, takže jak si nasadím detox, tak uvidíme ten tanec. Jako jo. Já jenom chci říct, přátelé, my normálně takovéhle videa neděláme, protože jak si na příznacích transformace neděláme takovéhle spolupráce, běžně se do toho vlastně neponoříme, ale tady tohle se mi natolik líbilo jako reference a jako možnost. Prostě pro lidi, kteří už nevědí, jako kam se obrátit, tak že jsem si řekla, že určitě je dobrý o tom vědět. A ještě druhá věc je, že já si myslím, že prostě přichází doba takového určitého požehnání, že se sem konečně dostávají věci nebo elixíry nebo prostě nějaký látky nebo synergie různých látek, které skutečně jako požehnání pomáhají lidem. A jako kdyby jsme došli takové milosti, že skutečně to vědomí už nastoupilo na takovou úroveň, že se začnou objevovat věci, které skutečně pomáhají. Takže asi takhle. A teď tedy závěrečné slovo případně nechám na vás. Jestli teda můžu říct na závěr, ještě jednou se k tomu vrátím. Ani já, ani Pepa, ani celý tým Medical Alex nejsme lékaři. Jo. Volá nám spoustu lidí s nějakýma problémama, jestli mají vypustit třeba chemoterapii, ozařování a tak dále. Tohleto my řešit nemůžeme, tohleto musí řešit lékaři. My skutečně prodáváme potravinové doplňky, jo, i když mají úžasné účinky. Myslím si, že jsme parta fajn lidí, aspoň teda doufám, a chceme šířit dál odkaz Juraje, který se uzdravil z vážné nemoce. Já sám mám třeba velmi zlou zkušenost s rakovinou, kdy mě umřela sestra na rakovinu. A díky té zkušenosti, kterou mám, jsem rád, že můžeme dát lidem naději v podobě těch našich produktů. Tak to asi za mě. Přesně tak. A to je celkově vlastně i myšlenka celého Medical Alex. A já bych chtěl hlavně poděkovat příznakům transformace, že nás teda do tohohle z toho videa přizvali a poprosím, pojďme šířit tento skvělý odkaz dál. Určitě a důležité je i pro lidi, kteří třeba jsou v procesu těch různých tedy procesů, co nám lékaři umožňují v rámci této zákeřné nemoci, tak jsme si přečetli ty reference, že i v průběhu toho procesu je tam zpříjemnění prostě toho procesu a při těch chemoterapiích a ozařování a někteří lidé to tedy referovali, takže bych řekla, že to může mít i tento efekt, že vlastně se cítí ti lidé lépe a lépe to i zvládnou tady ty velmi náročné procesy pro tělo. Takže to je taky docela fajn. No a já tedy přeju medíkům se vzácnými houbami, chrošemi nebo i dalšími, aby skutečně pomohli co největšímu počtu lidí. A prosím diváky,
aby nám napsali komentáře pod video, až teďka skončíme živé vysílání, a případně ti, kteří už to berou, tak aby nám napsali taky ty reference, protože bychom velice rádi měli i pocit dobrý, vlastně z dobře vykonané tady práce a z vysílání. Takže pište komentáře, přátelé, pod video, ať se také něco dozvíme z praxe. No a pánové, já vám velice děkuji a přeji, ať se dílo daří. Děkujeme, hezký večer.